Aha, MC Mucha, jo. Aha, jo, aha. Vemo do huby, jo, aha. Dneska budou padat holuby, jo, aha. Přímo tobě do huby, jo, aha. Jo, aha. MC Mucha. Chyť tě za ruku, já povedu tě ke hvězdám. Na ty cestě daleký, neskočí už někdo sám. Jsem to vždycky pro tebe, co ti povídám. Nebo teda byl teď tiše vzpomínám. Chyť tě za ruku v dnešní době, protože nevíme, jestli zítra neskočíme v hrobě. Člověka by si denně válka zmizely, časy kdy se každý sval. A pamatuješ, kámo, brácho, dobu staré časů, kdy chodili jsme pozdě domů a měli hodně vlasů. Chodím po ulici, chodím celkem sám, chodím často dlouho a taky vzpomínám na život s tebou, prožitý se mnou. Proč to skončilo, proč je to zabítý, tak o to vezmi prosím, aspoň na otázku, jestli srdce máme, místo ještě pro lásku. 100krát se spadnul a 100krát zase stanu a 100krát se cítil, jak kdybych umíral, ale vím, že teď na všechno nemusím být sám, ale vím, že čas jde rychle proti nám. Tenhle trik je pro každého člověka, který stejně jako já chodí odkud do něka. A máme svoji hlavu a nese v toči davu. My máme svoje možnosti, my máme svoji hranu, ta pozberete nám, když se tam jak danda, nic jsme lepšího, vole, se nám jí nahradit. Ale jak se ti to líbí, tak jsi to psal, do očí se ti podívá, vidět tam jen prach, uvědom si, že se bude jenom prach. Aha, MC Mucha, jo, aha, už nechci pít volit, stal by si ze mě ještě větší alkoholik. Ani se nepijete kolik, by musel být píčika tolik kolik. A to sorry, brácho. Říkám ti to, brácho, na rovinu, poslouchej tenhle rap, udělá tebe šťastnýho, nebo budu tady shake. A udělej si 3krát jeden klik, uvidíš, brácho, že ti nastane jaký rym, protože říkám ti to pravý já. Řekni Muchovi, že ti to ukáže, on ti zase povede nahoru, dolů, tak ho vem do huby, protože zítra budou padat holuby. Přímo tobě do huby, tak ho vem 4C, protože tvůj táta se jmenuje 50 Cent, aha. MC Mucha, jo, aha. Za uši, brácho, počúvaj mě, aha.